Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Já jsem se původně chtěl podívat na Pítu a jeho video, proč je Sugar Daddy na dně, nebo jak se to jmenovalo. Ale Píta se konkrétně v tomhletom videu ukázal tak zoufale nekoukatelnej, že jako prostě si musím spravit chuť Mikem Godwinem. Uděláme si trochu výtah z online života, který se točí na anti-youtuberu. Takže to bude takový výluch z influencerů. Těžce halucinogenní pití. První věc, kterou já jsem predikoval, a která tak nejspíš dopadne, Tadáš Veselý skončil v nemocnici. Vypadá to, že se předávkoval drogy. Byl sjetej jak nízké Tatry, no. Abych mu nekřivdil, čistě hypoteticky to mohlo být leccos. Ale jako vzhledem k tomu, jaký je Tadeáš gangsta boy, jo, jako vzhledem k jeho známé minulosti, vzhledem k tomu, co je zač, vzhledem k tomu, co on sám o sobě tvrdí, vzhledem k tomu, jako jaké oblíbené superhrdiny má kde vytetované, on opravdu existuje někdo, kdo pochybuje o tom, že Tadeáš se prostě přešvihnul. Drogami a lidé se mu vysmívají. Jaký si to uděláš, takový Tomáš? Chtěl Tadeáš Veselý být nejnenáviděnější český influencer? Jo, jako chtěl být prostě gangsta boy? Buď protože si z nějakého nevysvětlitelného důvodu připadal drsnej, anebo jako prostě proto, že měl dojem, že je to jediná cesta ke slávě. Chtěl. Tak to má i s bonusem. Nechceš-li, aby ti lidi chodili močit na hrob, tak jako v prvé řadě neber drogy, čímž jako velmi výrazně oddálíš okamžik, kdy v tom hrobě skončíš, a jako za druhé nebuduj si jevištní persony jako prostě takovejhle monster. To je docela špatný. Nenáviděný Tadáš Veselý byl odvezený do nemocnice. Neznámý člověk ho natočil, jak se sví na nemocničním vozíku a je naprosto mimo. Většina lidí si myslí, že se Veselý předávkoval. V minulosti se jeho závislost rozebírala ve velkém. Veselého čekají v blízké době dva zápasy, ale není jisté, zda vůbec nastoupí. V předchozím zápase si Tadeáš najal nějakého útočníka, aby jako prostě mu položil ruku na rameno a Tadeáš mohl na povel skolabovat. Teď se zase přešlehal. Jsem to jenom já, anebo jako prostě to opravdu vypadá, že Tadeášovi se do těch zápasů nějak nechce. Dnes na streamu strážce vyhlásil Adéle válku za záchranu Rikouška? To je naprosto neuvěřitelný. Jako, jestli Adéla je bizarní, tak co jsou potom ty šašci, co se motají kolem ní? Dámy a pánové, tohle je radost za chuťovka. No. Ale jako zase, hele, pozdraví random okolo jdoucího týpečka, jo, jako slušně vychovaný Tadeáš. S vytetovanýma manželema stodolovejma. Potetovaný takovejma věcma, že jako je to moc i prokleš. Borec je totálně mimo. Jo, jako, ano, souhlasím, ten je jako úplně na krupici, jo, jako ten prostě vypadá, že to jumpoval z vejšky jak prase a je mu fakt hodně. Co? Jo, to jako, normálně, já myslím, že Svarta po svém legendárním jumpu byl ve srovnání s Tadeášem jako relativně v kondici. Sorry. Ale jako zase na druhou stranu, ano, jak píše Aneška tady v chatu, Tadeáš je ten typ, který by byl schopnej se pro tu pozornost opravdu předávkovat normálně jako záměrně. Takže jako čert ví, co zatím ve finále je. Nedávno jsme slyšeli, jaký... Skroucený jak levná žvejka, tyjo, úžasný. Je Tadášek borec, v pohodě týpek, klučík úplně na brnkačku. No. Kdo to o něm blábolil, že Tadeáš je ve skutečnosti docela fajn? Tyjo, to byl nějaký Čony, nebo taková nějaká podobná existence. Jako, vím, že to nemělo velkou váhu, ale i tak mě to zarazilo.
Sjete jak prasete. To je dobrý, tyjo. Já nevím, co si ten kluk o sobě myslí. Každopádně jedno. A podle mého názoru si především a hlavně myslí, že je nesmrtelný. Mohu vás ujistit, kdo byste to náhodou nevěděli, že to je iluze, ze které vystřízlivět je občas docela rána. Zejména pro pozůstalé. Jedna věc je poměrně ujetá. Nic neumí, zatím nic nedokázal, mimo toho, že si vytetoval sériový odžívače na ruku. A kdyby jen na ruku. A je vysoce pravděpodobný, že v životě ani nic nedokáže. No, jako jestli to takhle povede dál, tak jako zaprvé není příliš pravděpodobný, že by v životě něco dokázal, a za druhé není příliš pravděpodobný, že by jako na to měl nějak mimořádně hodně času. Jo, jako protože takhle brutálně se přepálit, to už je jako opravdu docela adrenalinová zábava. Ano, jeho fotr je těžce za vodou, přesně tak, no. Mimochodem, ten si o svým synovi jako taky musí myslet leccos a nic moc dobrýho. Jo, protože jako já nevím, co ten jeho táta dělá, jo, jako nemám tušení, ale faktem je, že já kdybych byl, tyjo, prostě člověk, který má nějaké společenské postavení, tak to poslední, na co bych byl zvědavej, je jako prostě, aby můj synátor jako běhal po světě a jako vytvářel aféry tím, že jako se s Klešem bude dohadovat o tom, jestli jako tahle také kérka ještě jo, a tahle ta kérka už je moc, anebo jako jestli to má schovat všechno, jo, protože tetování, který je moc i na poměry Kleše, tak jako to už je opravdu docela hodně. Ano, taky mám pocit, že dělá do nějakých realit, no. A což je zrovna oblast, ve které jako nějaký osobní renomé jako není úplně nepodstatný. Já nebudu Tadeášovi organizovat jeho vztahy s rodinou. Jo, jako evidentně ho fotr zatím nevydědil, doufejme, že to ani neudělá. Pokud to vůbec stihne. Pokud z něčeho bude fungovat, budou to tátovo prachy. Tátovo prachy, také prachy. Další trošičku spojitost taky s Klešem, protože datel... Ojeje. Dámy a pánové, skončil AIB... Webové stránky nefungují, na Instagramu je nový profil. To nevypadá úplně dobře. A na druhou stranu, jako ne, že by to mělo vliv na cokoliv. Jo, jako tyhle ty profesionální šejdíři prostě jako jednu značku hodějí přes palubu, druhou jako založej a vesele se jede dál. Datel jim to vesele znovu zapromuje, jo, jako a v čem je problém? Který propagoval Datel a Fregamer... Oba dva, hej, nepochopíš, jak jim někdo tohleto spolkne, ještě líp nepochopíš, jak se může stát, že svý fanoušky, kteří jim věřej, dokážou takhle podrazit a takhle jim zapíchnout minimálně párátko dozad. Ano, samozřejmě má Majík naprostou pravdu, zase jak si na druhou stranu mějme na paměti, že... Ani fanoušci Datla, ani fanoušci Fregamera jako nebudou úplně akademický senát. Webové stránky nefungují, na Instagramu je nový profil. Bylo by docela dobrý, kdyby si někdo na takovýhle šašky, jako byl AIB a podobně, došla a skončilo to i nějakýma zajímavýma pokutama. YouTuber Marek, Datel Valášek, tady vám chybí jedna uvozovka, ale to je v pohodě, a David Fregamer Pražák. Je zajímavý, že po Fregamerovi neštěkl ani pes, víceméně od té doby, co se rozešel za Délou, bylo... Tady bych si teda dovolil Majíka opravit, jo, jako o Fregamerovi, nebo od Fregamera, téměř by se dalo říct, na anti-youtuberovi, jako zcela nedávno vyšel článek, já se na to podívám. Článek tedy neúplně žhavě aktuální, je ze 4. června, ale jako prostě řekněme, že z YouTubeového smetiště jako opět Davidova mrtvola tak jako trošku vykoukla. Jo, jako takže není úplně pravda, že po Fregamerovi neštěknul ani pes. Minimálně anti-youtuber po něm občas štěkne. Je to takovej štěk, že kdyby žádnej
nebyl, no tak možná hovno zlé. Bylo tam něco takového, nebo spíš Adela se rozešla s ním, čert ví, nikdo neví. Ale bylo tam pár jako štěknutíček, takových jako spíš mňouknutí a dál nic, ticho. Kňa. Kdy si velmi aktivně propagovali pochybný sázkový servis AiBet. Ano, Davidek si kvůli tomu koupil. Myslím si, že na tom, že se nechali propagovat jako shopaholic Duff Show, bylo naprosto jednoznačně vidět, jaká banda hovnařů AiBet reálně jsou. Koupil ojetou ovci. Vsadil něco a vyhrál ojetou ovci. Spíš si myslím, že za to video na tom shortu, dokud byl... Reálně tu ovci prostě dostal. No. Ještě aspoň maličko relevantní, tu ojetou ovci prostě dostal. Ano. Už dlouho nebylo slyšet a zdá se, že už to ani nikoho nezajímá. Teď nevím, jestli... Nikoho s výjimkou vaší redakce. Jo, jako konkrétně přímo pana redaktora Šobma, který je autorem i tohodle toho článku. Jo. Je vlastně ten článek, na který mají kouka, tak je jako mírně starší. Tenhle je z prvního, ten rozhovor s Davčou je ze čtvrtýho. Nevím, jestli ten AiBet nebo ten Fregamer. Webové stránky AiBetu už nefungují, autoři projektu dokonce odstranili starý profil. Objevil se nový profil, který má ovšem nakoupené falešné sledující. To jsou prostě profíci. Yes a hrůza. Koušku, neskusíte si vůbec nic. Možná tak vaši blbost. Jelikož sázení bereme jako... Největší možný nesmysl. Nemůžeš něco takového brát jako dlouhodobější investici. Díky tomu, že investuji tak... No, pro boha, jako investici to je úplně mimo jakoukoliv debatu. Ale za mě to není jako ani krátkodobá zábava, jo? Já jsem za 2 měsíce získal Moon... A ta si získala mě. A jelikož se posouvám dál, tak koncem srpna už budou nové zuby. Stačilo by... Čeno, ono by stačilo nekupovat si ovce a jako napřed si nechat spravit zuby. Ale jako asi žíží pro tebe. No. A kromě toho by teda stačilo jako nesíždět piko, aby ti ty zuby nevyhnily a tak podobně. Ale jako to do toho netahejme. To by nesmažit a čistit si zoubky... Nebyl by potřeba kupovat nový, tím pádem lidi a AiBetu věřím a možná bude i nové auto, to se nechte překvapit. Na to ty, jasně. Největší blbost, sázky jsou vždycky udělané tak, aby ten, kdo sází, nevyhrál. A pokud vyhraje, aby bylo málo těch, co vyhrajou, a aby na tom viděla ten, kdo se kolem těch sázek motá, zařizuje je a manažuje je. A ještě chvilku zůstaneme u účastníků kleše, v tomhletom případě to bude... Tadeáš Kubienka po svém veselém zhroucení se rozjel na plný petardy, takže čert ví, jak moc to bylo zhroucený, jak moc to bylo nafilmovaný a chystá se válka influencerů. Kubienka se chystá potopit Sugar Danny a stáhne i Simonu Tvardek. Jako upřímně řečeno, u Simony jako poprvé slyším její příjmení. Až taková je to legenda. Docela smutný, že lidi jako je Tadeáš Kubienka, místo aby si vzali ponaučení ze svého nějakého zhroucení, tak se vrátěj a jako jedou ještě větší bomby a ve finále je to ještě horší, než to bylo předtím. Kde je zase nějaká Tvardek, Simona Tvardek, to je třetí tady z týhletý trojky. No. Mají potřebu to hroutit? Jasně. Hroucení následuje po hrocení. Hrotit dál. Až se stane to, že se zesype ještě jednou a pak už se třeba z toho svého rezetu absolutně nevrátí. Tadeáš Kubienka se vrátil z psychiatrické léčebny a začal okamžitě pálit do bývalé kamarádky Denisy Kouřilkové alias Sugar Danny. Tadeáš by si reálně mohl dovolit jako plnohodnotnou rekonvalescenci. Jo? Bez jakéhokoliv problému. Jenže to by musel o něco méně kupovat kabelčičky Balenciaga a o něco více myslet na to, aby měl když tak peníze pro případ takovýhodle nějakýho problému. Takhle to vypadalo tak, že sotva se dal trochu dohromady, tak okamžitě potřebuje prachy. A potřebuju prachy v jeho podání znamená někoho pohroti. V tomhletom případě to byla Denisa, mohlo to padnout i na někoho jinýho,
jiného, ale uznávám, že Denisa je v tomhle případě jako logická volba. Jo, jako kdyby Tadeáš tak zoufale nepotřeboval peníze, tak podle mého názoru si ten harmonogram jako nastaví malinko jinak. Jestli ho teda malinko nepřeceňuju. Takže psychiatr selhal, není to Tadeášova vina? V podstatě se to tak dá vnímat, Karle. Zase na druhou stranu, jako ani ten psychiatr, jako prostě z hovna bič neuplete a uplete-li nezapráská a zapráská-li tak sebe. Někde jsem slyšel, že jí označil za Jabba Hutta. Jabba the slut has brought you here because she hears you have the most amazing D in the galaxy. This is true, go on. Mimo jiné, Denisu označil za Jabba Hutta, Simonu za autistku, jo, jako za mě si teda mohl odpustit oboje, ale obzvlášť znechucenej jsem byl tou autistkou. Chápu, že v tom Tadeáš spatřuje jako určitou spravedlnost, protože oni na něm jako taky nenechali nic suchou a nebylo jim blbý k tomu zneužít jeho diagnózy, ale jako i tak jsem to vnímal jako poněkud pod pásovku. Doufám, že jsem třeba aspoň malinko posloužil inspirací. Každopádně podle něj je vše, co o něm řekla, jedna velká lež a plánuje o ní promluvit v novém podcastu, který chce představit v červnu. Zároveň si vzal na mušku další kamarádku z Likehouseu a influencerku Simonu Tvardek, která ho prý využívala. Běžný stav ve světě influencerů a ve světě influencingu. To jsou takový ty influencerský přátelství. Ve světě obchodu není žádné slitování. Váš nejlepší přítel se může stát vaším nejhorším nepřítelem. To samý se stává, když rozbijete bank. Kdo stojíte o nějaké reálné mezilidské vztahy, tak pro boha nekamaraďte s influencerama. Nebo to řeknu malinko jinak. Kdo o sobě nechcete vidět na YouTube video, tak nekamaraďte s influencerama. Jeden využívá druhýho, sám jsem se s tím už potkal. A pokud tomu dotyčnému z tebe nic nekápne, tak o tebe ani neškrtne. Ale každopádně tady Tadeáš, jsem trošičku doufal, že po tom svým zhroucení se tak nějak dá dokupy a tady tomuhle toxickému světu se vyhne. Já jsem taky tak trochu doufal, že se poučí. Jo, jakože prostě pochopí, že tohle to je jako prostě varování, které jako jestli není poslední, tak úplně klidně bejt může. Ta jeho máma by taky mohla projevit jako nějakou příčetnost a jako prostě vysvětlit mu to. Stará už je na to dost, aby to chápala. Ona, ta Simona, ve videu s Denisou, co točili asi před den předtím, o sobě jako o autistce mluvila. Samozřejmě, jo, to není o tom, že by na ní tady až něco líknul. Jo, jako to je prostě o tom, že to proti ní používá jako argument. Ano, Tadeášova máma je zvláštní. To je velmi diplomaticky vyjádřeno, Aneško. Někdo mohl za jeho zhroucení, byl to Tadeáš sám. Svým toxickým jednáním, svým toxickým přístupem, svým dvojím metrem. Svojí toxikomání. Já jsem gay, já můžu všechno a vy jste plebejci, odpad, bílí heteráči, totálně vylízaní. Ano. Takový nějaký byl Tadeášův přístup, nevypadá to, že by se to změnilo. Poučení. Co si budeme, dost se v tom předháněli s Denčou, nicméně jako Denča zatím nedostala ten impuls, že jako prostě skončila na uzavřeném oddělení. Tadeáš už jo. A stejně je to marný, je to marný, je to marný. Zero nada. Jsem zvědavý, kam tohle to povede. Každopádně... Já si osobně myslím, že zpátky na psychinu. Ty jsi na nejlepší cestě k Chochouškovi! Ale jako od toho nás ještě dělí nějaká doba a v tom mezičase se budou určitě odehrávat zajímavé brikule. Nebo tady je stejný jako máma? Samozřejmě, jablko nepadlo daleko od stromu. Rozdíl je v tom, že Tadeášova máma je, když už nic jiného, tak starší. Jo, jako člověk by čekal, že jako bude vybavena takovou nějakou základní příčetností, když má prostě dospělýho syna. A na druhou stranu ten syn je Tadeáš, no. Ano, kamarád není dobrý kolega, to je jako docela dobrá poznámka. Je fakt, že Sugar Danny se tak nějakým způsobem jako Tadeáše zbavila. Napřed to bylo velmi vulgární vynucování respektu pro Tadeáška. Hele, mějte respekt.
A pak to bylo velmi vulgární vynucování. Disrespektu pro Tadeáška. Jako Denša je prostě samý překvápko. Buďte hodní. Víš, on má teďkom problémy. Vykoupí blablabla, pezenti a plebejci a úplně jako všecko marný. Proč ne? Teď se Tadeáš bude bránit? Stojí mu to za to? Je fakt, že neby... Jistě, že mu to stojí za to. Hlavou ani rukama se neuživí. To není otázka, jestli mu to stojí za to, to je otázka, jestli má jinou možnost. Nebyt Tadeáše. Podcast Kontroverzní se nedostane nikam. To ostatně uvidíme na tom, kam se podcast Kontroverzní ikony dostane jako prostě bez Tadeáše nyní. Podle mého názoru do pekla, ale jako necháme se překvapit. A tvář Sibiřana odhalená. Lidé opět spekulují nad tím, jak vypadá známý youtuber pod kuklou. Vím o pár lidech, kteří chodí ke mně na stream a bydlí kousek od Sibíka v Brně. Budeme ho expozovat. Já bych ho docela rád expoznul, na druhé straně jsem si jistý, že mi to za to nestojí, mohl bych se na to vykašlat, i když by mi to asi přineslo velkou sledovanost, hodně views a hodně odběratelů. Není to forma, jakou bych ty odběratele a sledující chtěl získat. Upřímně řečeno, mít Majíkovi možnosti, možná bych do toho šel, protože jako co si budeme, potřebuju prachy a jako taky jsem docela všeho schopnej. Ale jako chápu, že Majíkova situace je mírně jiná. Ká identita populárního reakčního youtubera Sibiřana. Jeho kariéra je specifická tím, že ho nikdo z jeho diváků neviděl bez kukly. On ho možná někdo z jeho diváků viděl, ale neví o tom. Anakonda bez roláků, víš, ne? To bylo toxic, Majíku. Na sobě v každém videu. Minulý rok se na sítích objevily fotky, na kterých měl být bez ní. Nyní se opět spekuluje, zda byla jeho tvář odhalena. Sibík byl pozván na oslavu narozenin prý a v tomhletom videu je prý na chvilečku vidět. My si to tady zoomneme, protože jestli Sibiřan vypadá tak, jak je tady teoreticky zabranej, tak ryb. Jasně. Jedna strana, druhá strana, počkej. Tohle by měl být Sibiřan. No nevím, no. Jako čekal jsem někoho méně tuctového. To je celý záběr. Tam dál nic není. Jestli by Sibiřan měl vypadat takhle, tak je mi ho možná i trochu líto a už chápu, proč se schovává za kuklou. To bylo toxic. Opět. Pa-para-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. A jako upřímně řečeno, jako tady tenhle ten záběr nevylučuje, že je to ten samej člověk. Jo, jako, že prostě tohle... I ten člověk z toho videa jsou jako ten samý Sibiřan. Zase na druhou stranu jako prostě z těch 5 pixelů na tom videu jako těžko něco říct konkrétně. To je něco podobného jako záběr UFO. Jo, jako prostě taky je to taková nějaká rozmazaná skvrna, do které si člověk může promítnout jako virtually na co má náladu. Já bych si Bíkovi tu jeho masku nechala, když myslí, že ji potřebuje každému, co jeho jest. Upřímně řečeno, mě jeho obličej jako příliš nezajímá. Dokud jsme jako prostě naivně věřili tomu, že Sibiřan je drsnej, no tak ta kukla jako prostě měla určitý význam. Jo, jako prostě podtrhovala jeho drsnost. Teď, když víceméně všichni chápeme, že Sibiřan jako opravdu není hustej reakční influencer, že je to v podstatě těžký mainstream a jako, že je to člověk, který ho kdyby spotkal na ulici a flusnul mu tam do ksichtu, no tak se rozpláče a uteče, tak ať si tu kuklu pro mě za mě klidně nechá. Schoval za ní to nejméně podstatné, co je na něm ještě jako neodhaleného.
Čekal si tam ruskýho supermana? Pokud je to Sibík, tak mě to ani nepřekvapuje. Víceméně to tak je, jo, jako, že bude Sibířan v jako Iril, prostě těžce tuctovej v obličej, tak to se dalo čekat, to je pravda. To celkem sedí s těmi dřívějšími líky, taky bych řekl, ano. Jestli je to opravdu Sibířan, tak je obdivuhodné, že mu z té zapařené kukly ještě na hlavě zbyla nějaká čupřina. Souhlasím. Čert ví. Knírek by tomu asi trošičku odpovídal, ten zbytek. No, bylo by mi ho možná trošku líto. Každopádně, Sibiřan enormně posiluje jenom bicepsy, nevím, jestli je to úplně dobře. Hlavně si troufám jako pochybovat o tom, že tohle je reálně Sibiřan. Jo, jako to je prostě na jednu stranu výhoda a na druhou stranu nevýhoda té kukly. Jo, jako prostě nikdo neví, jak Sibiřan vypadá. To znamená, že když jako prostě já ukážu na random týpka na ulici a jako řeknu, tohle je Sibiřan, no tak Sibiřan může oporovat jako prostě... Ne, to nejsem já. Na druhou stranu, když Sibiřan postne jakoukoliv svoji fotku v kukle, jo, jako a prostě ukazuje tam takovýhle nasvalený bicáky, tak já jako divák můžu říct, to nejsi ty. To je nějaký randomák s nasypanýma bicákama, na kterýho si navlík svoji merčovou balaklavu. Sibiřan může být kdokoliv. Někdy je to dobře, někdy úplně ne. A to tak bývá, že věci mají své výhody i nevýhody. Přesně jak to popsal Petr Doležal. Schrödingerův Sibiřan. Tak, ano. Pod kteroukoliv balaklavou Sibiřan být může, ale nemusí. A co jsem si všiml, tak Sibiřan ve stejnou dobu, kdy my jsme byli s mojí manželkou ve Florencii, tak tam byl i on, teď jsem se zasek, protože hodně měst, ve kterých jsme byli v poslední době, Florencie, Firenze, možná jsem se s ním dokonce potkal. Všechno je možný. Tak z toho Sibiřan asi neměl úplně radost, protože on na rozdíl jako od tebe ví, jak ten druhej vypadá. Anonymita z pozice reakčního kanálu je totální, no tak jako je a není, jo, jako, hele, nemůžu říct, že bych se s tím úplně stotožňoval, ale je to to poslední, co bych Sibiřanovi vyčítal. Ty jsi třeba neatraktivní bobec, ale streamuješ normálně se svojí tváří a nevadí ti to, to je za mě super. Tak jako víš co, Ctibore, já kdybych si narazil na hlavu kuklu, tak si nepomůžu. Jo, jako já mám tak specifický mluvený projev, že já řeknu dvě věty a poznám mě každej. To nebyla fotka ze Sibiřanova auta, nemá M3-kový BMW, má nějaký Yeti Ford, starší sám říkal, že je finančně gramotný a auto má jen na nutné ježdění, ne flexení. A proto má 400-koňovej bourák a plánuje kupovat 600-koňovej? No nevím, hele. Finančně gramotný člověk si na český silnice pořídí jako prostě Volkswagena Iltise nebo jako Ladu Nivu nebo jako něco takový, nebo něco takovýho podobného. Sibiřan občas argumentuje věcmi, které vzhledem k jeho axichtové prezentaci není pak relevantní. O Sibiřan občas celkově argumentuje irelevantními věcmi. Jo, jako to bych úplně jako neřešil v tomto kontextu. Ano, Sibiřanův projev je taky dost poznatelný, to je pravda, ale ne takhle výrazně. Rozhodně si myslím, že by stálo za to, kdyby se Sibiřan odhalil, obhájil a šel do kleše. Mm-hmm. To by byla hrozná sranda. To první mu nikdo nezaplatí, to druhé není možné a to třetí mu nikdo nezaplatí. Dobře, tak OK, ale tak míří tam každý, ne? Tak co by tam nemířil Sibiřan? A nebo fight v kukle? Jenom taková ta challenge o to, kdo mu dokáže tu kuklu sundat? Ty jo, na tom by se dalo vyrejžovat, cíbo, tady máš docela zajímavou pobídku k tomu, jak totálně extrémně vyrejžovat na tom, že by ses mohl expouznout, ale zároveň s tím nemusel. Ho, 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 ho. OK, to je všechno. Naskákal.
Nejsem si úplně jistý, že Sibiřan bude na tohleto reagovat pozitivně. Jako Sibiřanova inovativnost je poslední dobou dost na bodu mrazu. Sibiřan se dost zaseknul v takový pozici, jako co bych inovoval, když to sype i takhle. Kákalo to na mě z anti-youtubera, takhle docela rychle za sebou, já jsem přemýšlel, jestli to budu točit každý zvlášť, nebo takhle dohromady, dejte mi vidět, jak se vám takovýhle formát líbí, jestli se vám líbí takzvaně žurnalistický Godwin s jiným vyjadřováním, s jinou intonací, s jiným stylem mluvy, a nebo jestli chcete zůstat tam, kde jsme byli doteď. Je to docela dobrý takovejhle reakční konvolut. Já si taky normálně rozjedu takovouhle sérii. Bude se to jmenovat reakční konvolut. Mějte se krásně, na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch pokecaci, čekněte mi kofi. Jasný. Já se vám nikde schovávat nebudu. Tebe schovat je poměrně těžký. To by musel být hodně velký pytel. Ty a všude dostupný. Mějte se krásně. Čau, čau, čau. Děkuji mnohokrát všem, kdo jste dokoukali až sem. Poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet. Mějte se fanfárově a zatím ahoj. Kapibaru, abych nezapomněl. Láska močky. Sice jo, v botech nemá vložky. Sice jo.